dále. Bien. Dobrý den. Přijmi místo. O, děkuji ti, dobrá víno. On spíš dobrá obok z toho. Ano. Na co jsi se přišel zeptat? Tak já jsem se chtěl zeptat na svoji budoucnost. Jako, prostě co mě čeká a nemine. Tobě nepokoj. Teď je to ne. Já jsem vím. Něco tě trápí. To už. Něco z života ti chybí. Ano, chybí. Chybí mi úspěch. Všechno už. Šabalacha. Úspěch je to nejmenší. Co v tvém životě chybí. Trápí tě více věcí. Je to velmi spousta. Šabarama, šabacha. Chybí ti rodič. Tak. Někdo, kdo by se o tebe postaral. Nechceš vědět, kde se setkáš se svými rodiči? Dlouho jsem neviděl vlastně od svého narození. Chcete slyšet přesnou pravdu? Ano. Šebe. Váš otec zemřel. Loni. Šebe. Šach na lebecha náš nejlachný. Šabalachalo! A co? Vaše jméno je Štefan. Ano. Vidím tě v plenkách. To byly slabé chvíle, ne? Máš. Vidím tě v plenkách mýma očima. Štefane. Já jsem tvá matka. Ne, po takové době. Našli jsme se. To je krásné. Osud nás vedl dohromady. Přesně tak, že jsi přišel zeptat na budoucnost. Já jsem rád, že jsem tě konečně našel. Staň a obejmi mě, synu. Já tě obejmu, synu. Matko. Další oběť. Nyní ať přijde další.